Dobrý nedělní podvečer, vážení posluchači. Je neděle a podvečer a to je doba na trochu historie. Dnes si budeme povídat o jednom z největších Čechů vůbec, a to o Janu Amosu Komenském. A teď bych jenom na úvod dal takový jeden chorál, který všechno to, čím žil Jan Amos Komenský, v podstatě rozjel. Tak touto písní, tímto chorálem, všichni husičtí bojovníci provázeli své vesměs vítězné boje. A právě zásluhou husitské církevní reformy, kterou později chtě nechtě přijal i Vatikán, vznikla církev Jednota bratrská. A právě jeden z posledních biskupů této Jednoty bratrské byl Jan Amos Komenský, který žil a vrcholně pracoval právě v dobách pohusických v době 30leté války. A tak si o něm chvíli budeme povídat. Komenský je v posledních letech u nás naprosto opomíjen. Nikde se o něm nepíše, nehovoří. Děti jej téměř neznají. Jakoby tento celosvětově uznávaný myslitel, pedagog, humanista, vědec a především učitel národů ani nebyl. Je na tom stejně jako mnoho dalších významných osobností českých dějin. Nevím, zda je to úmyslem nebo záměrem, či zda to je plánovaným krokem k zapomenutí pro veřejnost na české dějiny, aby lidé nemohli být na své předky hrdí a tím si zvyšovali národní uvědomění. A tak si udělejme trochu toho času a tohoto opravdového velikána českých dějin si připomeňme. Jan Amos Komenský se narodil 28. března roku 1592 na jihovýchodní Moravě a zemřel 15. listopadu 1670 v Amsterdamu. Pohřben je v kostelíku Nardenu, kde jeho hrob leží na české půdě, neboť republika tento kus holandské země vykoupila, aby Komenský mohl odpočívat, jak tolik toužil, v rodné české zemi. Byl posledním biskupem Jednoty bratrské, jeden z největších českých myslitelů, filozofů a také spisovatelů. Již během života si získal po celém tehdejším světě ohromné renomé jako pedagog, konkrétněji jako teorik pedagogiky a jako autor mnoha spisů na toto téma. Zabýval se všeobecnou teorií výchovy dětí, didaktikou, vytvořil speciální metodu výuky cizích jazyků, dokonce sepisoval učebnice, z jejich základů se donedávna vycházelo. Již za svého života si získali mimořádné uznání jeho knihy Dveře jazyků otevřené, kterážto kniha je však spíše známá po světě jako Brána jazyků otevřená, či jeho Orbis Pictus Svět v obrazech. Co by nekatolík musel žít od roku 1628 v exilu? Psal velice bohatou a působivou češtinou, ale pro ostatní svět používal stejně skvělou latinu. Na základě svého díla si vysloužil celosvětově uznávané přízvisko učitel národů. Jeho nejznámější a nejslavnější knihou je Labyrint světa a Ráj srdce. Ale o jeho dílu si povíme na závěr této kapitoly. Místo narození Jana Amose Komenského přesně známo není. Jako pravděpodobná místa se uvádějí Uherský Brod, tak je to konec konců uvedeno na jeho náhrobní desce v Nardenu, anebo také obec Nivnice, to protože sám Komenský občas připojoval k podpisu Nivnický,
Nivánus latinsky či Nivnicensis. Občas se jako místo jeho narození uvádí i Komňa. A vědci, kteří toto prosazují, odvozují, že právě z tohoto místa mohlo vzniknout jméno Komenský. Jak říkám, přesné místo známo není, ale nejčastěji se uvádí právě Uherský Brod. Jisté je, že pocházel z Moravy a po celý život považoval Moravu za svou vlast. Komenský žil s rodinou v Uherském Brodě. Pocházel z měšťanské rodiny. Otec jménem Segeš, v originále se to psalo maďarský Szeges, který zemřel v roce 1602 nebo 1604, přesně to známo není, byl významným členem jednoty bratrské, o které si povíme později. Matka Jana se za svobodná jmenovala Anna Chbelová a byla to prostá žena. Komenský měl 4 sestry. Byla to Kateřina, Markéta, Ludmila a Zuzana. Po smrti rodičů a dvou sester, to se stalo v roce 1604 a s největší pravděpodobností se jednalo o mor, se Komenský uchýlil k tetě do strážnice, kde také začal studovat. Na latinské škole, což by se dalo, tato škola by se dala přirovnat ke gymnáziu v Přerově, začal studovat v roce 1608. Posléze v roce 1611 odešel na vysokou školu do Herbornu. Již za studií začal pomáhat profesoru teologie Johannu Heinrichu Alstedovi s prací na obecné encyklopedii, protože byl jedním z nejnadanějších a nejschopnějších studentů, kteří kdy na této vysoké škole působili. A právě zde na této škole začal Komenský psát dvě velká díla. Poklad jazyka českého, což měl být velký slovník, a encyklopedii Divadlo veškerenstva světa, věcí. Tato díla však nedokončil. V roce 1613 navštívil Amsterdam. V té době to bylo jedno z nejrozvinutějších měst v Evropě. A odtud odešel na univerzitu v Heidelbergu, ale tam strávil pouze jeden semestr, protože tam byl velice přísný katolický řád a to jako Komenskému jako členu pohusické jednoty bratrské hrubě nevyhovovalo. A poté se vrátil. Bylo to v roce 1614, jak už jsem říkal, přes Prahu do Přerova. A tam získal místo jako rektor latinské školy, dnes by se řeklo gymnázia. Na kazatele jednoty bratrské byl vysvěcen roku 1616. A z Přerova odešel do Fulneku jako rektor tamnější latinské školy a zároveň tam působil jako kazatel jednoty bratrské. Poznal tam i svou první ženu, Magdalénu Vizovskou, pocházející z Třebíče. A pro ni Komenský musel vykoupit věno své ženy v podobě domu na Jejkově. Je tam dodnes deska. A právě v této době psal spis Listové do nebe. Po porážce stavovského povstání v roce 1620 byl Komenský nucen v roce 1621 opustit Fulnek a musel se skrývat v různých částech země. Bylo to z důvodu jeho naprostého odmítání konvertovat ke katolictví. Rok se takto ukrýval, když opět udeřil mor. Bylo to v roce 1622 a jeho žena nákaze podlehla i se dvěma dětmi, které Komenský v této době již měl. Jan Amos Komenský tak zůstal sám. Cítil se velice špatně, což vyplývá z jeho spisů, které v té době napsal. Byly to hluboce filozofické spisy,
rochlivý, anebo hlubina bezpečnosti, a o něco později, právě v tomto rozpoložení, napsal svou nejslavnější knihu Labirint světa a Ráj srdce, což byla hluboce humanistická a vysoce filozofická kniha, která je dodnes předmětem vyučování na všech fakultách filozofie po celém světě. V roce 1624 začal působit v Brandýse nad Orlicí a tam se seznámil se svou druhou ženou, Marií Dorotou Cyrilovou. A shodou okolností, též jako první žena, pocházela z Třebíče. Spolu měli dcery Dorotu Kristinu, Alžbětu a Zuzanu a syna Daniela. Ví se, že dcera Alžběta se později vzala za muže jakéhosi Petra Figula Jablonského a z tohoto manželství měl Komenský 5 vnuků. Další dcera Marie si vzala jakéhosi Jana Molitora. O tom, zdali byly i z tohoto manželství děti, či jak dopadly ostatní dcery, se v historických análech nic neuvádí. Je dost možné, že se dospělosti tyto děti ani nedožily, ovšem až na syna Daniela, který s ním nakonec žil v exilu v Amsterdamu. Na podzim roku 1627, během svého tajného pobytu ve východních Čechách, zažil Komenský zajímavou věc. Seznámil se tehdy se 17letou Kristinou Poniatovskou, což byla schovanka majitelky panství Horní Braná jménem Angeliny Zárubové z Hustiřan. Kristina trpěla duševní poruchou a dne 12. listopadu roku 1627, kdy se nad zámkem objevila kometa, upadala stále častěji do vytržení a prorokovala budoucnost. Komenský, když se to dozvěděl, dorazil na zámek, aby tato proroctví zapsal a prozkoumal. Nikde se však tato proroctví neuvádějí, takže se ani neví, zdali se něco z nich náhodou nevyplnilo. Jenomže mladá Kristina se na něho upěla a když v roce 1628 musel odejít do exilu, do polského města Leszna, uvádí se, že Poniatowska tam dorazila s ním. Jaký byl mezi Kristinou a Komenským vlastně vztah, se nikde nic neuvádí. Nicméně do exilu do Leszna odešla s Komenským i manželka a děti. Polské Leszno se stalo tehdy jakýmsi centrem bratrské víry. Tehdy tam odešlo mnoho příslušníků jednoty bratrské, kteří se nechtěli podvolit nátlaku katolíků a konvertovat k ním. Komenský zpočátku doufal, že se poměry zlepší a bude se moci vrátit domů a také po domově velice tesknil. A z tohoto důvodu svá díla psal česky. Začal psát učebnice a zabýval se zlepšením českého školství, například v díle Navržení krátké o obnově škol v království českém. Brzy se stal v Lešně písařem a dokonce byl zvolen biskupem jednoty bratrským. Jak se později ukázalo, byl biskupem této církve posledním. O něco později se stal zástupcem rektora. A to vedlo jeho zájem ještě více směrem k pedagogice. Vznikla mnohá díla, třeba česká didaktika. Původně měla být součástí velkého a rozsáhlého díla, které chtěl nazvat Ráj český. Nakonec však vzniklo několik samostatných knih. Například Didaktika Magna rozepsal vševědu, o něco později vznikla Brána jazyku otevřená či Informatorium školy mateřské. Tato díla mu zajistila věhlas po tehdejší celé nekatolické Evropě, protože v katolíky
ovládaných zemích jeho díla vydávaná být nesměla. Byl zván na univerzity několika zemí, ale Jan stále odmítal. Stále čekal, že se bude smět vrátit do vlasti. Nakonec přece jenom v roce 1641 přijal pozvání anglického parlamentu na přednáškové turné po zemi, během něhož vystoupil i před tehdy velice věhlasnou a velice uznávanou Královskou akademií věd, kam byli zvaní cizinci jen nejvýznamnější a nejvzdělanější. Své myšlenky z této doby vyjádřil v díle Via Lucis, neboli Cesta světla. V Anglii se však proti němu začal vyvíjet tlak katolíků, protože i tam byli katolíci, sice v menšině, protestantů tam bylo víc, takzvaná anglikánská církev, nicméně ten tlak těch katolíků byl natolik silný, že Jan Amos Komenský Anglii opustil. Dostal však pozvánky z mnoha dalších zemí. Vybral si v roce 1642 Švédsko, kde měl provést na královskou a zemskou žádost, protože dokonce sám švédský král ho písemně požádal, reformu švédského školství a měl napsat pro Švédsko i několik učebnic. Tam, právě tam vznikl spis Nejnovější metoda jazyků. Učebnice nakonec nenapsal, protože se dostal do rozepře s mecenáši, kteří chtěli, aby tam psal to, co oni požadovali, protože se domnívali, že když ho platí, tak musí napsat to, co chtějí sami. Jen si uvědomme, že něco podobného existuje i v současné době a i u nás, ale i jinde ve světě, co se týká sponzorů. Za to v této době ve Švédsku napsal část spisu obecné porady o nápravě věcí lidských. V roce 1648 se spolu v té době již těžce nemocnou manželkou vrátil do polského Lešna, kde působil jako biskup jednoty bratrské. V témže roce mu však žena zemřela. Bylo to 26. srpna roku 1648. O rok později se ocitl v Toruni. A tam se Jan Amos Komenský oženil potřetí. Vzal si o více než 30 let mladší Janu Gajusovou, pocházející z Týna nad Vltavou. K tomuto sňatku jednu maličkost. Jana Amose Komenského uhánělo mnoho významných žen, mnoho bohatých žen. Ale Jan Amos Komenský nechtěl mít za třetí ženu někoho jiného než Češku. A tak když projevila o asi 33 let mladší Jana Gajusová zájem, tak si ji vzal. Když byl téhož roku, tedy v roce 1648, uzavřen Vestfálský mír a skončila tak 30letá válka, která po dlouhou dobu devastovala a vylidňovala Evropu, skončily i pro exulanty naděje, že se budou moci někdy vrátit do Čech, neboť tento Vestfálský mír byl uzavřen ve prospěch katolíků. A katolíci zcela ovládli české země. Komenský se rozloučil natrvalo s vlastí spisem, velice známým a slavným spisem, Kšaft umírající matky jednoty bratrské. Kšaft je závěť. Opět se toto staročeské slovo dostalo do současných zákonodárných spisů, konkrétně do občanského zákoníku, kde se místo závěti
používá právě slova kšaft. Roku 1651 přijal Jan Amos Komenský pozvání uherského knížete Zikmunda Rákociho a přišel do Šališského potoka. Měl u jeho dvora zorganizovat reformu školství a pancofickou sedmiletou školu. Poprvé tak měl možnost si vyzkoušet teoretické nauky v praxi. Jenomže plány knížete Zikmunda Rákociho byly vyšší nežli jeho finance. Tak byly otevřeny místo sedmi tříd pouze tři třídy, které byly nazvány Janem Amosem Komenským Vestibulum, Janua a Atrium. Pro žáky, kteří se přihlásili do těchto tříd, sepsal příručku Pravidla mravů. A právě zde vznikla učebnice Svět v obrazech a škola hrou. A přesně podle této knihy Komenský s úspěchem předvedl, jak podle jeho návodu v této knize jsou děti schopné podat dramatický divadelní kus ve školním prostředí, protože pozval, natrénoval, nacvičil s dětmi divadelní představení, pozval panstvo a děti v jakémsi školním třídním představení s velkým úspěchem tuto hru sehráli a učili se rolí přesně podle knih a teoretických znalostí Jana Amose Komenského. Tím si získal další vážnost mezi lidmi a především i mezi šlechtou. Byl tak vážený i pro jeho biskupství, protože jako biskup jednoty bratrské byl velice, velice oblíbený. A tím, že byl takto oblíbený a uznávaný jako kněz, i když v českých zemích zakázané jednoty bratrské, tak v roce 1651 byl knížetem Zikmundem požádán, aby ho oddal s falskou princeznou Jindřiškou Marií. Jan Amos velice rád souhlasil, knížete s princeznou oddal a doufal, že manželství se vydaří. Nevydařilo se. A dlouhého trvání nemělo. Potom, co se za velice krátkou dobu kníže Zikmund Rákoci s falskou princeznou rozešel a nebyl to zrovna rozchod příjemný, bylo to opravdu nechutné, tak Jan Amos Komenský byl nucen odejít ze Šářského potoka a v letech 1654 až 1656 se ocitl v baště jednoty bratrské v Polském Lešně. Dále pracoval na pancofii, vydal slovník pancofických definic a pracoval i na dalších spisech. Jenomže roku 1654 Švédsko napadlo Polsko, však naštěstí se válka nějakou dobu vyhýbala Lešnu. Jenomže v roce 1655 přitáhlo švédské vojsko, velice silné vojsko k Lešnu, a hodlalo se ho dobít. Moravští bratři, kteří tam žili ve velkém počtu, v čele s Janem Amosem Komenským, diplomaticky zachránili Lešno před dobýváním tím, že otevřeli městské brány. Švédové město nevyplenili a nedrancovali, nezabíjeli, neznásilňovali tím, že Komenský napsal oslavnou řeč o švédském králi a velice se družil se švédským velitelem vojska Schichtlingem, bylo město tohoto neskutečného násilí, které každou válku provázelo v té době, ušetřeno. Není se co divit,
Švédové byli totiž stejného vyznání nebo podobného vyznání jako moravští bratři v čele s Jeremiášem Komenským, byli to protestanté. A tím byli moravským bratrům velice blízcí. Jenomže již dne 27. dubna roku 1656 přitáhlo k městu 10 000 polských partizánů. Byli to malí šlechtici, zemani, byli to měšťané i rolníci a podružný lid, který se ozbrojil, město oblehl a při následném dobývání vznikl ohromný požár a město lehlo popelem. Komenský přišel o všechen svůj majetek. Ale co jej nejvíce mrzelo? Především však o veškeré cenné rukopisy, především o česko-latinský slovník, na kterém prakticky pracoval celý život a považoval jej za své stěžejní dílo. Nakonec byl Poláky obviněn z kolaborace a musel z Lešna prchnout, přičemž si zachránil život skutečně na poslední chvíli, protože Poláci ho chtěli usmrtit, popravit. A jak utíkal, přišel i o další díla, protože je tam musel zanechat, zejména o většinu Pan Sofie a metafyziky. A ztrátu těchto dvou knih nesl Jan Amos Komenský velice těžce a nikdy se z ní zcela nevzpamatoval. Po útěku z Lešna se nějaký čas potuloval po utajení v Evropě a navštěvoval spřátelené dvory menších šlechticů, kteří byť se dali a konvertovali ke katolíkům, přece jenom ve svém nitru tíhli k tomu posthusickému církevnímu náhledu a pozvali je vždycky na svůj buď dvorec, nebo hrádek, nebo tvrz. Jenomže katolíci v té době doslova pořádali hony na příslušníky jednoty bratrské a tak tam nikdy dlouho nemohl pobýt. Musel opět utéci jinam, nebo kdyby ho byli katolíci popadli, dopadli, tak by mu šlo o život. V roce 1656 dostal pozvání od přítele Louise de Gera a uchýlil se do Amsterdamu. Posledních 14 let života tudíž strávil v tomto městě. Bydlel v bytě v jedné z nejlepších a nejprestižnějších ulic, protože mu to jeho přítel tam zajistil, a tam se mohl v klidu věnovat různým knihám, například pracím všenápravným. Kvůli svému psaní knih také odmítl profesuru na Amsterdamské akademii, protože jeho díla, která napsal, se tak dobře prodávala, že z nich mohl spokojeně žít a nemusel se dohadovat s vedením akademie, se kterým vždy neměl stejný názor na tu, kterou odbornou věc. Velká zajímavost je, že se mu velkým přítelem a kamarádem stal světově uznávaný malíř Rembrandt van Rijn. A dále, kvůli stále se zhoršujícímu zdraví, skvělý holandský a uznávaný lékař Nicolaes Tulp. Rembrandt například stvárnil Komenského na obraze Anatomie doktora Tulpa. A právě podle tohoto obrazu, ve kterém nebo na kterém Rembrandt mistrovsky zachytil tvář Jana Amose Komenského, vznikly pozdější jeho portréty a busty, takže jeho
obličej, na rozdíl například od Jana Husa nebo Jana Žižky, je znám naprosto přesně. A to zásluhou jeho přítele, génia malířského umění Rembrandta. Komenský byl v Amsterdamu a v královské rodině velice uznáván. Byl proto pozván do delegace jako vyslanec Nizozemska k mírovým jednáním v době trvání anglicko-nizozemské války. Tato válka mezi Nizozemskem a Anglií delší dobu ničila zemi a bylo potřeba ji ukončit. A proto i zásluhou především diplomatického umění a jazykových znalostí, neboť Jan Amos Komenský mimo jiné uměl dokonale i anglicky, to byla jednání vcelku úspěšná. V Amsterdamu též vydal polovinu svého díla. Například vydal 43 spisů, různých spisů, pod názvem Opera Didactica Omnia. A ty se setkali s ohromným zájmem. Objednávali si je, tyto knihy a spisy si objednávali státy i mimo Evropu. Stal se velice známým a uznávaným vědcem a spisovatelem. Poté vydal jednotlivé části Vše nápravy, dále Všeobecné probuzení, Všeobecné osvícení, Pan Sofie, Převýchova, Všemluva a další menší díla, jako například Jedno potřebné, to je název, které bývá považováno za závěť Komenského závěť lidstvu. Navzdory usilovné práci a pomoci syna Daniela zůstala ještě mnohá díla nedokončena. Jan Amos Komenský opravdu koncem života trpěl díky strastím, které si po celý život nabří, jako dvřímně nesl na svých bedrech, se nedokázal už přinutit k tomu, aby seděl s brkem v ruce a psal u pulpitu, a tak svá díla věnoval právě, nebo diktoval právě svému synu Danielovi, který s ním a se svou rodinou putoval po Evropě po různých exilech, samozřejmě i se Janou, to znamená se ženou Komenského, a ten mu díla, která Jan Amos Komenský nadiktoval, psal. Bohužel nenapsal vše, co měl v plánu. Navzdory usilovné péči svého přítele a věhlasného lékaře Nikolase Tulpa, Nikolas Český Mikuláš, dne 15. listopadu roku 1670 zemřel. Pohřben byl v kostelíku na Ardenu. Jan Amos Komenský byl, jak jsem již zmínil, posledním biskupem Jednoty bratrské. Jelikož dnes jen málo kdo ví, co to vlastně Jednota bratrská byla, řekněme si o ní v tomto dílu pár slov. Jedná se o církev, vzešlou z české církevní reformace, vzniklou zásluhou husitského hnutí. Původní Jednota bratrská byla založena roku 1457 a stala se významnou složkou české předbělohorské společnosti. Po porážce proti habsburského povstání českých stavů v roce 1620 nastal její úpadek, její plánovaný a programově vynucený úpadek, a její činnost byla prakticky znemožněna, protože se jednalo o evangelickou církev, kterou katolická vrchnost vší silou potlačovala. A
Řekněme si ještě proč. Především proto, že jednota bratrská vzešla z lidově vymyšlené církve husitské, to znamená, oni hlásali, že nic lidského není proti Bohu, tak jednota bratrská, a je to vidět na Janu Amosu Komenském, byla proti povinnému celibátu kněží, protože to považovali za něco protibožského, protilidského a nesmyslného. A právě proto katolíci jednotu bratrskou tolik nenáviděli. Protože, jak známo, celibát, který vznikl někdy ve 4. století našeho letopočtu v katolické církvi, byl vymyšlen a uveden v praxi z jednoho prostého důvodu. Již od těchto dob šlo katolíkům jen o majetky. A pokud se katoličtí kněží, křesťanští katoličtí kněží do té doby mohli ženit, mohli mít děti, tak hrozilo nebezpečí, že děti kněží se nedají na církevní, ale na světskou dráhu a katolická církev by tak mohla přicházet díky dědictví o majetky. A právě z tohoto důvodu, z nechutí dělení se o církevní katolické majetky, bylo katolickým kněžím přikázáno, prý jako boží přikázání, že se nesmějí ženit. Byl jim nařízen celibát. Jako červená nit se dějinami katolické církve od té doby táhnou excesy, sexuální excesy katolických kněží. Pravda, byli mezi nimi kněží, kteří to dodržovali, byli smířeni, byli hodní a snažili se lidem pomáhat. Ale byli také kněží a především preláti, to znamená vysocí církevní hodnostáři, kteří byli pověstní tím, že se neustále v jejich domech střídali mladé služky, mladé kuchařky, které většinou obtěžkali, byly vyhozeny a nahrazeny dalšími, novými, mladými děvčaty. Existuje kniha Dějiny prostituce. V této knize, není to žádná pornografie, je to faktologie dějiny prostituce, protože, jak známo, prostituce je nejstarším lidským řemeslem. A v této knize se popisovaly nejvýznamnější a nejznámější, řekněme, nevěstince. A v jednom z největších a nejznámějších nevěstinců v Itálii byli preláti nejvíce častými a nejlépe platícími hosty. A navzdory přikázání celibátu, vezmeme například papeže Borgiu, tak se děli i daleko horší věci, jako byl incest a podobně. A Lucrecia Borgia, známá osobnost, byla to dcera papeže Borgi a udržovala sexuální styk nejenom se svým otcem, ale i se svými bratry. A to, prosím, byl papež. Takže celibát byl jedním z hlavních důvodů nenávisti katolíků vůči jednotě bratrské. A další věc, to bylo svobodomyšlenkářské nahlížení na dění světa. Jednota bratrská jako reformovaná husitská církev vůbec nevyhrožovala peklem a ohněm pekelným, ale spíše se věnovala
všemu, co by lidstvu a věřícím pomohlo. Jednota bratrská tudíž vznikla roku 1457, jak jsem ji řekl, a bylo to těsně před nástupem na trůn Jiřího z Poděbrad. Jenomže radikální táborické husitství bylo poraženo, ale ne všichni potomci husitů se s tím radikalismem chtěli smířit a usilovali o její obnovu. Na druhou stranu byla umírněná církev pod obojí, v té době ji vedl Jan Rokycana, který hledal cestu kompromisu s katolíky. A vznikla jednota bratrská, která byla ovlivněna učením Petra Chelčického. Tak tuto jednotu bratrskou založil ve zmíněném roce 1457 bratr Řehoš v Kunvaldu a vznikla na základě velkého zklamání nad zmarem husitské revoluce a s tím rozdílem, že zavrhla program obrany církve mečem, jak měla původní husitská církev v Tezích. Jedna ta bratrská šla spíše tím, že zdůrazňovala trojí ideál víry. Za prvé víru jako takovou, lásku, ale i naději se silným důrazem na praktický křesťanský život spíše než na učení nebo církevní tradici. A tím se dostala do rozporu nejen s katolíky, ale i s umírněnými kališníky, které představoval právě král Jiří z Poděbrad, a proto členstvo jednoty bratrství velice silně stíhal. Mezi nejvýznačnější představitele jednoty patřili Lukáš Pražský, Jan Augusta, Jan Blahoslav, samozřejmě zmiňovaný poslední biskup Jan Amos Komenský. Jenomže tuto církev jednotu bratrstvou podporovala i řada šlechticů. Mezi ně patřil především Petr Vox z Rožmberka, ku podivu, nebo Karel Starší ze Žerotína, či velmi známý Václav Budovec z Budova. Po Bílé hoře v roku 1620 a především v roce následujícím byli členové jednoty bratrské pronásledováni. Hrozila jim dokonce smrt. A proto ti věrní museli odejít do exilu a většina ostatních z obavy o život raději konvertovala ke katolicismu. A jenom mimochodem, velmi významná část popravených českých pánů na Staroměstském náměstí vyznávala právě učení jednoty bratrské. A z toho, jak dopadly, je vidět, jakým způsobem se katolická církev s členy jednoty bratrské hodlala vypořádat. A teď to bylo takové malé expoze, protože lidé nevědí vlastně, nebo nevěděli, co to je, nebo co to byla jednota bratrská. Mimochodem, nyní se opět jakoby obnovila, ale již se to nemenuje jednota bratrská, ale jsou to různé evangelické církve, které u nás působí. Ale jednota bratrská jako taková právě po Vestfálském míru zanikla. A teď bychom se měli vrátit opět k Janu Amosu Komenskému a k jeho učení. Ale předtím, než si dáme závěr tohoto dílu o jednom z velikánů českých dějin, byl po Karlu IV. Na druhém místě podle hlasování občanů České republiky při té televizní soutěži, tak si pustíme několik písniček a protože jsme samozřejmě
hovořili o 30leté válce, která byla opravdu strašlivá, protože si musíme uvědomit, že během 30leté války a během dvou útoků moru bylo obyvatelstvo Evropy zdecimováno tak, že zde zbylo na 30% původního obyvatelstva. A to vše bylo zásluhou snahy katolíků o skatolizování celé Evropy ohněm, mečem, krví a neštěstím. Vážení posluchači, jsme zpátky a vraťme se k Janu Amosu Komenskému a především k jeho učení, neboť to je právě otázka, se kterou se dnešní mladá generace vůbec neseznamuje, a pro ty z vás, kteří jste starší a učili jste se to na středních školách, tak to určitě nebude ke škodě si zopakovat jeho hlavní směry a jeho učení, včetně jeho spisů. Hlavní pedagogické názory měly v podání Jana Amose Komenského tři hlavní cíle ve výchově dítěte. Za prvé, poznat sebe a svět, ve kterém dítě žije, to znamená vzdělání ve všech vědách, umění a řemeslech podle schopností dítěte. Za druhé, to bylo ovládnutí sebe, tudíž vedení dětí mravní výchovou, a konečně třetí hlavní směr výchovy měl směřovat k poznesení se k Bohu. Byla to tudíž výchova náboženská, protože musíme vycházet z toho, ve které době Jan Amos Komenský žil a pracoval a přemýšlel. Dále Komenský navrhoval, aby se omezily v té době velice obvyklé tělesné tresty žáků za neznalost. Ovšem, za porušení kázně je připouštěl. A to je rozdíl s dnešní dobou. A navrhoval tuto školskou organizaci. Od narození do 6 let, podle Komenského, by mělo být dítě vychovávané doma. Pro rodiče obsah výchovy stanovil ve spisu o škole mateřské. Od 6 do 12 let by to měla být škola obecná, která by měla být v každé obci a je společná pro obě pohlaví, tedy pro chlapce i dívky. A protože předpokládal, že by měla být v každé obci, proto se tomu dodnes říká mezi lidmi, že to je obecná škola. Vyučování v této obecné škole mělo probíhat 2 hodiny dopoledne a 2 hodiny odpoledne, neboť Komenský tvrdil, že více jak 2 hodiny dítě pozornost neudrží, mělo by mít přestávku na své hry a zábavy a potom další 2 hodiny výuky. Od 12 do 18 let měla mládež navštěvovat školu latinskou, tedy něco jako střední školu, a mělo by být, tato latinská škola by měla být též v každé obci. Potom od 18 do 24 let by měla sloužit podle Jana Amose Komenského pro ty nejnadanější žáky akademie. A ta měla být v každé zemi, to znamená v Česku, na Moravě, ve Slezsku a tak dále. Jednalo se o školu vysokou. Komenský však dále zdůrazňoval, že by se měl člověk vzdělávat neustále po celý život. Dílo Jana Amose Komenského nebylo beletristické, ale vždy mělo velice vytříbený jazyk a mimořádnou literární hodnotu a patří dodnes k vrcholným dílům české literatury. Bohužel je stále méně a méně čten. Hlavním dílem filozofického zaměření je spis Obecná pravda o nápravě věcí lidských a dále pak Alegorie, labirint světa a ráj srdce.
Další díla uvedu pouze v názvech. Byla to Listové do nebe, Truchlivý, o kterém již byla řeč, Cesta světla, ona, Via Lucis, Přemýšlování o dokonalosti křesťanské, v tom se Jan Amos Komenský zamýšlel nad, právě nad celibátem, Hlubina bezpečnosti, tam se jednalo o věcech, které by měly být pro každého člověka křesťana absolutně normální, to znamená bez válek, svět bez válek. A potom tam byl kancionál českých žalmů, zmiňovaný kšaft umírající matky jednoty bratrské, něm Jan Amos Komenský odkazoval budoucím potomkům a budoucím věkům učení, které tato víra přinášela a která považovala za správná a spravedlivá. A pak to byl spis Obecná porada o nápravě věcí lidských, ve kterém se hovořilo především o mravních hodnotách lidí. Jan Amos Komenský se snažil dále obrodit českou poezii znovu zavedením časosběrného verše. Napsal například sbírku starých pořekadel a mnoho z těch starých pořekadel, která dnes používáme, a já se musím přiznat, že je velice miluji a velice často používám, tak tato pořekadla sepsal ve spisu Moudrost starých Čechů a dále napsal Poklad jazyka českého, což byl podrobný slovník všech českých slov s výkladem jejich významu. Napsal i vynikající učebnici latinské gramatiky a především knihu Orbis Pictus, Svět v obrazech, a dále mnoho menších spisů, z nichž právě mnohé shořely při zmiňovaném požáru města Lešno. Jan Amos Komenský je právem po celém světě uznáván jako člověk, který položil základy moderního vzdělávacího systému, na nichž většina států světa má založen dodnes svůj školský systém. Bohužel v českých zemích v posledních desetiletích je význam Komenského záměrně a programově upozaďován, aby především mladá generace jeho celosvětový význam nevěděla a neznala a neměla by mít být právem na tohoto jednoho z největších Čechů hrdá. Pouze ten národ, který zná svou historii a je na ní právem hrdý, se nenechá znásilnit jakýmsi evropanstvím a nepřestane být na svou zemi pyšný. A právě jako připomenutí velkých postav naší historie má sloužit tento volný cyklus. Víte, vážení posluchači, je mě moc a moc líto, že se v našich mainstreamových médiích stále častěji objevují pseudovědecká vyjádření různých pseudovědců typu pana Halíka, který o Janu Husovi po uvedení jeho toho filmu v televizi, mimochodem já se na televizi dívám málo, ale na tento film jsem se díval a musel jsem uznat, že je natočen velice pravdivě a podle historických skutečností. A právě Tomáš Halík na Jana Husa, no, bylo to něco hrozného, co o něm říkal. On ho naprosto devastoval, tento antikrist, který jako katolík nabádá české občany, aby přestali mít obavy z islamizace, že se jedná jenom o jinou cestu k Bohu. Samozřejmě. Jenomže při té islamizaci mnoho lidí se k tomu Bohu dostane hodně a hodně dřív. Takže z tohoto důvodu je tento
cyklus velikání našich dějin. A jsem rád, že i v této nedělní době a v tomto nepolitickém a málo pro mnohé zajímavém pořadu, takže i tento pořad, tento typ pořadu si našel své posluchače. A to mě těší. Já jsem totiž přesvědčen, že platí, a jak jsem říkal, mám rád stará pořekadla a přísloví, jsem přesvědčen, že ten národ, který nezná svou historii, je nucen si ji prožít znovu. A protože víme, čím vším si náš český národ prošel, proto se snažím na velikánech českých dějin ukázat, že máme být právem na co hrdí, že máme právo se nazývat hrdými a nepokořitelnými Čechy, že jsme právě Čechy a nikoli žádnými Evropany, stejně tak jako Němci, Angličané, Italové a já nevím, kdo ještě. Tak právě proto je tento cyklus. A příští neděli si budeme povídat o jednom z velikánů, kterého mám obzvláště v oblibě, a tím velikánem je Karel Havlíček Borovský. Protože to byl další z lidí, kteří významně ovlivnili jeho současný svět, jeho současné veřejné mínění, a naprosto stejně jako v současné době se s ním zametlo. Právě proto příští díl bude věnován právě Karlu Havlíčku Borovskému. Tak to bychom měli dnes vše o Janu Amosu Komenském. A teď, vážení posluchači, bych se rád, protože máme takový ten nepolitický večer, tak bych přece jenom se věnoval trochu té politice, ale nikoli v té klasické politice, protože ta na vás čeká od 19 hodin v komentovaných zprávách Soni Zikmundové. Ale vrátil bych se k pořadu České televize pro děti, kterou nepochopitelně namluvil, donutil pan, mně se ani nechce říct si pan donutil. Víte, já jsem si donutila docela vážil, protože to je vynikající herec. Viděl jsem jeho představení v Národním divadle z Kapinova šibalství. Byl naprosto uchvatný. Viděl jsem z jeho počátku kariéry fantastický film Balada pro banditu. A kdykoliv jí televize opakuje, tak se na ní dívám, protože se mi to strašně líbilo. Nicméně touto pohádkou, rasistickou pohádkou proti bílé evropské rase, mě maximálně znechutil, a stejně jako pan Zdeněk Svěrák při volbě prezidenta, když doslova zvracel na Miloše Zemana a podporoval cizáka, člena Bilderbergu, podporovatele NVO a nacismu a fašismu na Ukrajině, tak stejně tak, jako pan Svěrák, se kterým jsem dělal několik rozhovorů a vážil jsem si ho, tak stejně tak jsem si přestal vážit pana Donutila. A jako reakce na onu pohádku o tom, že ta Sněhurka byla tak nešťastná, že má bílou pleť a že ta černá pleť je tak úžasná na tom sluníčku a já nevím, co ještě, tak Oldřich Lukáš napsal jinou pohádku. Jmenuje se Opravdu pravdivá pohádka o Sněhurce. A tak mi dovolte, vážení posluchači, abych vám ji tady při tomto pořadu přečetl. Sněhurka se svými trpaslíčky již řadu let
obývala Českou republiku. A český les, pardon, český les. Všichni pilně pracovali a postavili si krásný domeček. Pečlivě se o něj starali a pravidelně v něm uklízeli. Přes léto pracovali v zahrádce a z lesa přinášeli bylinky a plodiny, které Sněhurka zavařovala, aby v zimě měli co jíst. Na zimu si připravovali zásoby dřeva, aby nemrzly. Čistili rybníček, aby měli křišťálovou vodu a pravidelně v zimě na něm rozbíjeli led. Sněhurka trpaslíčky učila všemu důležitému, mimo jiné také úctě k lidem, hodnotám a jejich rodnému lesu. A na oplátku oni jí prozradili mnohá tajemství práce se živlem země. Byla to ideální harmonie. Jednoho dne k ním zavítá na návštěvu Černý princ. Představil se jako samec. Jeho zemi prý zničili bílí nájezdníci. I zželelo se Sněhurce prince a pozvala ho do domu. Dostal svou vlastní sedničku se vším, co k životu potřeboval. Pravda, bylo jí divné, že ani nepoděkoval, ale přičítala to útrapám z předlouhé cesty, o které jí vyprávěl. Sněhurka postupně podlehla jeho kouzlu, vábení a slibům. A nakonec si prince vzala za muže a těšila se na nádherný společný život. Jenomže plynuly dny a Černý princ náhle začal měnit pravidla soužití. Nejprve nebyl spokojen s tím, že nemá vlastní příjmy. A tak mu Sněhurka začala pravidelně vyplácet z toho, co trpaslíci vydělali, kapesné. Jenomže to se postupně zvyšovalo, neboť princ si vysvětlil, že by měl dostávat mnohem víc, jelikož je ve styku s jeho bohem, který je jediný, pravý a největší. Když už dostával několikrát víc než trpaslíci, Sněhurka se mu pokusila vysvětlit, že víc už dostat nemůže, protože víc už jaksi nemá a že by tak zničila společnou domácnost. A nesměle navrhla, že by měl začít pracovat, aby podpořil společný rozpočet. A tehdy ji princ poprvé udeřil. Údajně proto, že mu to nařídil jeho bůh. Ten mu prý také řekl, že ona je žena a že je bezcenná a že musí být svému muži naprosto poslušná. Sněhurka se v té době scházela s kamarádkami ze sousedních lesíků. Když se jedna z nich, Bledulka se jmenovala, dozvěděla, co se stalo, řekla jí, že má prince okamžitě vyhnat, že se všechno bude jen zhoršovat, že prý už k ní chodí si stěžovat na prince i trpaslíčci, že je také mlátí a ponižuje. Sněhurka sice měla výčitky svědomí, ale nakonec se rozhodla, protože byla hodná, že dá princovi ultimátum, aby se začal chovat podle pravidel, která v českém lese platí odjakživa, a nebo se s ním rozvede. A také tak učinila. Jenomže princ místo slibu, že se polepší, sařezal jako psa, zakázali chodit z domu a nařídili zakrývat si hlavu hadrem, kdykoliv vyjde na dvorek, aby se do ní náhodou někdo cizí nezakoukal. A varoval ji, že bude-li s kýmkoliv cizím mluvit nebo se pokusí utéci, zabijej, protože mu to jako důkaz lásky uložil právě jeho bůh. A Sněhurce ukázal velký, ostrý nůž. Hned dalšího dne se v domku objevilo 20 dalších snědých mužů
a 3 ženy. To jsou moji příbuzní a moje ženy. A budou u nás žít. Ty jim zajistí pokojíčky, stravu a kabesné, rozkázal Černý princ Sněhurce. Z čeho? Když už z toho, co jsme za roky nasádli, sami sotva přežíváme a domeček už žádné volné místnosti nemá. Tak vystěhuj trpaslíky, ať si postaví nový dům, kde chtěj. Tehle je darem od mého boha, tedy je jen můj. Trpajzlici, ať makají dvakrát, třikrát, tolik, aby vydělali víc a všechny nás nasytili. A už sklapni, nebo dostaneš další nakládačku. Teprve následujícího dne si Sněhurka v plné hrůze uvědomila, že princ si přivedl další manželky, které blesko rychle ovládly dům. Neuklízeli, neboť všechny už s princem čekali potomka a s princovými příbuznými vesele konzumovali veškeré Sněhurčiny zásoby. Konečně uvěřila, že princ ji nemiluje. Jen ji chtěl využít, aby získal přístup k jejich majetku a obsadit Český les. Zatoužila po svobodě a po bílém princi Miroslavovi ze sousedního království, plného moudrosti, lásky, pokory a porozumění. Před pár lety, kdy se jí dvořil, ho odmítla jen proto, že se jí zdál až příliš odpovědný a nebyla s ním žádná legrace. Neuplynul ani týden, když jí jeden z trpaslíčků plný strachu, aby ho někdo neslyšel, prozradil hroznou pravdu, že princ se svými příbuznými znásilnil bledulku a pak i její desetiletou dcerku. A trpaslíčky, kteří je chtěli zachránit, podříznul ve jménu jeho boha a pod trestem smrti zakázal těm zbylým o tom mluvit. Sněhurka byla zoufalá, ale bylo jasné, že teď už s tím nemůže nic dělat, že už jsou nezvaní hosté v přesile. A tak jedné noci se zbytkem trpaslíčků zariskovala a emigrovala do sousedního království. Tam ji princ Miroslav přijal s otevřenou náručí. Velmi pozorně naslouchal jejímu příběhu a zkušenostem s Černým princem. Uplynul rok, kdy Sněhurka se zbytkem trpaslíků žila v království prince Miroslava, když se i v jejich království, teda v království prince Miroslava, objevil Černý princ. A i hned začal svádět princezny Miroslavovy sestry a vyprávět jim dojemný příběh o tom, jak ho vyhnali z jeho vlasti. Přiveďte ho, nařídil princ Miroslav. Tak ty bys chtěl u nás žít? Zeptal se Černého prince. Ano, ale požaduji, aby... Mlč! Zářil Miroslav a pokračoval. A teď mě pozorně poslouchej. Já požaduji, abys nejdřív ty pro naše království něco udělal. Aby si postavil obydlí a zajistil si poctivou prací obživu. Tady podepíšeš přísahu, že se bez výjimky budeš řídit pravidly hry v naší zemi platnými. A jakmile ji porušíš, okamžitě budeš ze země vyhnán. Chceš-li naše bohatství užívat, musíš ho spolu vytvářet a chránit ho. A také si vážit našich lidí, z jejichž práce budeš zpočátku žít. Je ti to jasné? Tak to teda ne. Já mám právo ve jménu mého boha. A dál se ten černý princ nedostal. Ven! Odveďte ho tam, odkud přišel, přikázal ozbrojeným strážím princ Miroslav. Když se stráže vrátili, vyprávěli, že Sněhurčin domek je v rozvalinách, všechno vykradeno, zničeno a všude ukrutný svinčík.
Kolem se prý povaluje horda snědých lidí, neustále vyvolávajících, že ve jménu jejich boha mají právo na všechno možné a že, když to nedostanou, tak se krutě pomstí. A prý nic nedělají, jen se mezi sebou perou, protože nikdo nechce dělat ani sám na sebe, natož na ostatní. No to je odporné, takhle je pomlouvat, rozčílil se rádce jménem Dinsberg, pamětli v pitlíku dukátů, které dostal od Černého prince, aby mu otevřel cestu do Miroslova království, a rozhorleně pokračoval. Takhle nekorektně mluvit o chudácích, kteří nemají kde bydlet a co jíst, je projev barbarské nenávisti. Je naší humanitární povinností pozvat k nám ty ubožáky a dát jim vše, co potřebují. Kdo to nechápe, je xenofob a fašista. Ostatně mám ze spolehlivých zdrojů informace, že Sněhurka je líná prostitutka, která ty chudáky tvrdě vykořisťovala. Slyšeli jste od strážných sami, jak v nuzném domečku žijí. To je jasný důkaz její proradnosti. Nedivím se, že chtějí uprchnout k nám. Ba ne, zavrtěl odmítavě hlavou princ Miroslav. Odpovědný. Uděláme to jinak. Ty, rádče, se sebereš a půjdeš k ním nejméně na rok a budeš jim kázat o tom, jak mají žít. Uspěješ-li, pak je můžeme přijmout. Rádci Dinsbergovi se nechtělo, ale nebylo zbytí a stalo se, jak pravil princ. Proradného rádce však už nikdy nikdo nikde nespatřil. A z této pohádky, milé děti, plyne několik poučení. Za prvé, bez práce nejsou koláče, jak k práci, tak k jídlu. Za druhé, nevěřte žvanilům a jejich slibům. Jen podle činů a chování poznáte je. Je přece známé, že sliby jsou chyby. Za další, zlu se braňte, dokud nemá potřebnou sílu, neboť mu k vítězství stačí, aby dobro nedělalo nic. A další rada, mluvte pravdu, šište pravdu a žijte pravdu. A ona vás osvobodí. Faleš se do pravdy odít nedá. A poslední porada. Chudý není ten, kdo má málo, ale ten, kdo chce stále víc. Problémy nevznikají proto, že mají málo chudí, ale že mají málo ti bohatí. Autor souhlasil, aby tuto pohádku pro potřeby českého školství namluvil na CD pan Nenutil, nejlépe v režii pana Otvíráka. Pokud by byla upravena na erotickou hru pro dospělé, pak autor přivítá, bude-li hlavní role obsazena blondýnkou, nejlépe paní Samici Roztouženou, což je umělecká přezdívka. Tak, vážení posluchači, to byla pohádka Oldřicha Lukeše. A co k tomu dodat? Já si myslím, Oldřicha Lukáše, já se autorovi omlívám, Oldřicha Lukáše. A co k tomu dodat? Já se domnívám, že je tato pohádka daleko pravdivější než ona pohádka, kterou vyprávěl pan Donutil. Protože ta pohádka těm dětem lhala. Není pravda to, co se tam říkalo. Pravda je v této pohádce. A vidíme to dnes a denně na různých videích. Já jsem, vážení posluchači, viděl převčírem otřesné video. Někdo mi ho poslal mailem.
Byl to záběr z průmyslové kamery z jednoho vchodu u jednoho domu. Nevím, ve které zemi to bylo, někde v západní Evropě. S dětským kočárkem plným nákupu přišla špatně chodící stará babička. Mimo jiné to video se jmenovalo Babička. Přišla k tomu domu a před dveřmi odpočívala, protože pravděpodobně při cestě ze supermarketu nebo z nějakého obchodu už byla unavená. Náhle se tam objevil Černoch, chlapek hora. Vážení posluchači, zmlátil jí takovým hrubým, neurvalým způsobem, že jsem se domníval, že ta babička bude mrtvá. Okradl jí o všechno, včetně toho nákupu, a bez jakéhokoliv spěchu či strachu odkráčel ze záběru kamen. Ta babička tam zůstala ležet a rukama si otírala do krve rozbitou tvář. Ono mu nestačilo tomu zvířeti, že jí pěstí do toho obličeje mlátil. Když už lezla na zemi, tak do ní jak nepříčetný kopal. Já, vážení posluchači, o sobě tvrdím, že jsem pacifista. Já nesnáším násilí, nemám rád vojska, nemám rád války. Ale když jsem viděl toto video, tak jsem si říkal, že tento člověk, tento Černoch, imigrant z Afriky, by si zasloužil okamžitě zastřelit. Ať se na mě sluníčkáři zlobí, jak chtějí, ať mě nazývají rasistou, xenofobem, mě to je jedno. Já jsem toto video z průmyslové kamery viděl na vlastní oči. Otřesné video. A tohle si máme pustit k nám? Víte, já jsem dostal takové povídání od jednoho politika, kde mě tvrdil, že straším na Svobodném rádiu lidi. Že u nás přece nic není. Že u nás je přece klid. Že u nás žádné masy emigrantů nebo ilegálních imigrantů nemáme. Já jsem zvažoval, zdali mu přepošlu dopis, který jsem tady již přečetl a který napsali pracovníci detenčního tábora u Bělé pod Bezezem. Že mu napíšu nebo přepošlu dopis, který napsal, a bylo vidět i to video, pracovník ochrany nebo ochranky, kterého ti nevinní chudáci, ty oběti, jak je nazývají někteří fiat alternativní média, že jsou to oběti, tak ty ho zmlátili tak, protože oni nesmí být ozbrojeni a nesmí se bránit, že je div, že to vůbec přežil. A to jich je tady jenom pár. Chtěl jsem mu přeposlat video z Olomouce, kde studenti, arabští a černoští studenti vysoké školy vykřikovali, že do 15 let nás budou podřezávat a že nám budou vládnout a že budeme jenom jejich sluhy. Chtěl jsem mu přeposlat dopis od bývalého policisty, který nyní slouží jako člen ochranky, samozřejmě kvůli penězům, protože to je daleko líp placený než jako policajt, který slouží v detenčním táboře kousek od Dachau. Byl to otřesný dopis a já jsem ho tady už četl. Pak jsem od toho upustil, protože jenom ten člověk, který je ochoten přijmout argumenty a změnit názor pod jejich tíhou, je schopen své názory měnit. Ale ten, kdo trvá na
svých názorev jako na dogmatech, tak ten nezmění svůj názor ani pod tíhou toho nejzávažnějšího argumentu. On to prostě nechce. To je naprosto stejný případ u tohoto poslance jako u jednoho z mých hostů, zakladatele Olympiku Pavla Chrastiny. Vážení posluchači, já se vám musím přiznat, že při pořadu s ním jsem se měl co držet, abych tento pořad dovedl bez extempore do konce. Neboť s jeho názory hrubě, silně a přímo bytostně nesouhlasím. On je přesvědčen a já se domnívám, že jeho myšlení zamrzlo v roce 68, kdy nás obsadili Rusové. Já se domnívám, že tento člověk vůbec nechápe, jaký je rozdíl mezi Brežněvovským Sovětským svazem a Putinovou Ruskou federací. On dokonce tvrdil, vážení posluchači, že za islamizaci Evropy, za onu vlnu vetřelců, islámských válečníků, vrahů a šílených magorů, že zatím stojí Putin. Tvrdil, a asi to myslel vážně, že zatímco Rusové bombardují poušť, tak Američané, když tam teď vlítli, tak bombardují pozice Islámského státu. Já jsem mu říkal, ať se podívá na videa, říkal jsem mu, že tam Američané před příchodem Rusů do Sýrie lítali vesele nad tisíci a tisíci kamiony cisteren, které kradly dnes a denně naftu ze Sýrie, prodávali ji tureckému Erdoganovi a vydělávali $1 000 000 denně z ukradené ropy. A Američané nad tím lítali a nic. No samozřejmě, když z toho měli taky prachy. Že prý nechtěli ty konvoje bombardovat, aby nespůsobili ekologickou katastrofu. Najednou. Ale že při válce v Iráku se neštítili a neváhali vybombardovat irácké vrty, to jim nevadilo. To se koukali na ekologickou katastrofu. Rusové ty kamiony vybombardovali a zamezili tak zdroj peněz Islámskému státu. Nic z toho Pavel Chrastina, kterého znám dlouho, nechápal. Nechtěl tomu věřit. A stejně jako on, tak jeho neposlanec nikdy nepochopí, že lidé v České republice mají oči, mají mozek, mají počítače a jiní lidé natáčejí videa a pouštějí je na YouTube a na internet. A tito lidé, kteří setrvávají na svých dogmatech, na svých mylných dogmatech, jsou ti, kteří podporují de facto to, co se tady u nás děje. A nejedná se, vážení posluchači, jenom o imigranty, zdaleka ne. Jedná se i o další věci. Podívejme se, co chystá Český energetický úřad. Lidé, povětšinou staří lidé a důchodci, šetří na drahé energii tolik, že dokonce ani nesvítí. Raději sedí a čtou si večer při svíčce, protože na elektriku, drahou elektriku nemají. My vyrábíme tolik elektriky, že ji prodáváme do Rakouska, do Německa, do Evropy.
Německu je eretika, naše eretika, lacinější než tady u nás doma. A to ještě těm bohatým nestačí. ČEZu, což je státní firma, stát tam má 51%, ovládá tuto firmu. A co chystají? Chystají změnu tarifů. Chystají cenu za odebranou energii ponížit o polovinu, ale tu druhou polovinu vyčinila cena za jistič. A to znamená u rodiny, která se snaží šetřit tak, jak může energii, a znovu opakují především staří, osamocení lidé, důchodci, kteří opravdu šetří tou elektřinou tak, že vypínají i televizi ze zásuvky, když odcházejí třeba na nákup, aby nebrala to červené světýlko žádnou energii elektrickou. Tak šetří. A oni jim chtějí tu energii zdražit. Zajistič. To znamená, plať, ať svítíš nebo nesvítíš, zaplatíš víc. Jak zpívá Honza Nedvěd. Aby měli ti mocní a bohatí den bohatší králů. A to jsou další aspekty toho, proč tato vláda, tato garnitura zločinců by měla od nás vypadnout. Já jsem přesvědčen, že to dopadne tak dalece, že ti staří a osamocení lidé, kterým zbývá dnes po zaplacení všech podobných vykořisťovatelských cen, sotva 20 korun na den. 20 korun na den. A bylo to řečeno v jednom pořadu u Jilkové jedním důchodcem, že mu zbývá 20 korun na den po zaplacení všech povinných poplatků. Tak jsem přesvědčen, že tito lidé budou muset odhlašovat energii elektrickou. Nechají si zkrátka hodiny odstranit a vrátí se do středověku. Budou svítit psíčkami nebo petrolejkou. Toto zjištění je tragické. Namísto toho, aby se společnost rozvíjela, tak nás vracejí stále zpátky a víc do minulosti. A v případě, vážení posluchači, že se sem nahrne o něch zmiňovaných 8 až 10 milionů imigrantů, jak ze Středního východu, tak z Afriky. Mluvil o tom v jednom ze svých pořadů šéfredaktor Aeronautu VK, který to slyšel oficiálně od německých vládních míst. Pak u nás to bude vypadat tak, jak to vypadalo na tom záběru té průmyslové kamery od někud ze západní Evropy. A další věc. Začínají mít lidé v Evropě těch imigrantů špelé zuby. Už se objevily zprávy, že i ve Švédsku se mladí lidé zamaskovali, mladí chlapci, a vyrazili na nádraží na imigranty, kteří tam dělali neskutečný bordel, obtěžovali a okrádali lidi. A ta parta těch mladíků, zakuklených, aby nebyli poznání, jim dala co proto. To je cesta. Musíme se bránit. Protože pokud se nebudeme bránit, pak se naplní slova premiéra Slovenské republiky Fica, který prohlásil, že Evropa páchá rituální sebevraždu. A já dodávám v přímém přenosu. Takže to bylo jenom takové promlouvání na nedělní večer.